Nazdar, přáteličkové. A kdo to jde? Samotný šéf. Letaj blesky. Letaj blesky, ty vole. Čau. Čau. Tak teď jsme dojeli. Tak jdeme se podívat, co jsi tam vytvořil za nádheru. Jsme dojeli. Parkoviště totálně plné. Skoro není kde zaparkovat. A jdeme se podívat na novou jeda dráhu. Jsem viděl fotky na Facebooku. A první pohled. Čest. Brutalita. Úplně to tu masakr to je. Stání po obou stranách. Hodně hustý. Kluci, nazdár, nazdár. Nazdár. Nazdár, nazdár. Balu, čau. Jsi kokos. Úplně jiný level. Level up, čau. Čau. Zázemí. Zázemí. Bluetooth, čest. Čus. A ty jsi dojel s tím autem, jo? Dojelo to, jo? Ve kterém projed, ještě je to teple, ne? Včera? Ve kterém zahřát? Elektřina. Ty co nechlož světlo, to jsem dělal ty, já. Ty jsi dělal. Takže prověrka BOZP je... Čau, čau. Prověrka BOZP proběhla. Školení BOZP ještě proběhne. Brutus, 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 brutus. Nazdár, ty vole, kluci z Prahy. Čau. Tak to je masakr, ale. Teplo tady je. Ty vole. Mazec. Plexi. Co je husté. Vždycky most! Šupík je pořád stejný. Kasně. Hagečka, tlumíče, ty musíš mít, jestli ještě nemáš. Kupuj zde. Kolesa. Ty resi. A tady hruta, růžové kivamky a zelenkavé kivamky. V shopu to teďka tepe. V shopu to tepe. É desse jeito, só leva chifre quem não faz amor direito. É desse jeito, só leva chifre quem não faz amor direito. Só leva chifre quem não faz amor direito. E faz um. Eu vou lá no sábado, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu ano. Kámo, sleduj to. Asi mě ani neuslyšíte přes ten rambajs. Prostě takhle má vypadat novoroční drift party na nové, luxusní pítajo jeda areně. To masakr, masakr. Čo ty? Co to je? No. Jo, MCčko poladěné. Nejlepší podvozek. Ale už si jezdíš teďka? Jasně. A rozdíl? Pocit vnášení. 110%. Surikata. Tady je teploučko. Díky vyhřívači je tady úplně mega teplo. Takže tady se člověk ohřeje. A pak jdeš na dráhu krásně. Tak je dneska super.
optimální teplota, řekněme, když jsi dobře zimně oblečený, tak jednu baterku, kterou jezdíš jářku 30 minut, tak se dá vydržet úplně nakrásně. Sypka, sypka, sypka jak blázen. Top, top. Zde nás si koupil Kinder Vajco v Kaufu a bylo tam tady to, tady ten Terminator. Mám strach na to vůbec sáhnout. Terminator, Kinder Vajco Terminator. A nezapomeň si to dát na oči. To je, to tak nějak jedna, ono je to, no to? Jede to no to taky nemáš. Stejně. Máš tady díru? Jo, to jsem z toho vyházel. Z fronta na rohlíky. Paťo neví, kam se má sednout. Cedulku má tady a sedí tady. Kluk zabloudil. Mudroši. Dělaj chytré. Čo na to hovoríš ty? Čo ty chytrolin? Čo ty můj? Čo ty chytrolin? Papaj. Čo tam točíš? Já to potom doma budu vyhodnocovat, ty setupy, víš? Tajně. Určitě na světě jako vždycky pasuje. Brutál, že podvečer, téměř večer, chci se balit, co jsou zdaleka. Ultra dobře jsem si zajezdil s Honzovitem. S Vencou Ticho. Venco! Venco! S ním jsem si dobře zajezdil. Parádička, tady už se zase moje Trochen Gang hází vtipky, že? Dobrý den. Dobrý den. Vylezl z iglu? Ano. Tady jezdí. Pozdě, my už jsme jezdili. Zase jsme si na to klikovali. Makamuri s jedem. Píši švor. Čo tu do mě drbeš? A já to! Dorivat! Jo, sorry! Ty vole! Rozlučka se svobodou.
Oh yeah! Hey Marcel, ty jsi klastal. Videl! Arigato! Ty vole! Zdarec, přáteličkové. Vrátil jsem se právě z výjezdu z novoroční drift party u Vickyho na nové Jeda Areně. Už ani nevím, jaké další superlativum bych použil pro to, jaké to bylo. Bylo to prostě fucking awesome. Povrch, parta lidí, celkově to, jak to prostředí teďka tam vypadá, i když to ještě není úplně na totální šperk, tak už tak je to prostě fakt pěkné. A mega jsme si zajezdili, ten pítal je prostě takový, že čím méně tomu dáváš, tomu autu po plynu, tak tím lépe to auto jede dopředu. Takže za mě se tím smazávají takové ty rozdíly výkonu aut, výkonu třeba jezdců, a tak jak mi na koberci třeba sedli 2-3 lidi, úplně, že jsem si s nima dobře zajezdil, tak teďka jsem si zajezdil úplně mega dobře s více lidma, klasicky Honza Vito, brutálně jsem si s ním zajezdil, Venca Ticha, Venca Jireš, kluci z Prahy, André Toul, Petr Feňa Fencel, tak s tím jsme si dřeli dveře úplně neskutečně. Prostě Zdenda Šmidlík, top den, kuju všem a někdy příště. A samozřejmě neskutečně velký dík Vickymu, že to zase posunul level up. Podrážko, aby to nebylo málo. Takové šílené podmínky na cestu domů. Na Sněžíno, na cestě prostě centimetr až dva sněhu, neohrnuté, klouže to brutál, po cestě prostě auto ve škarpě. Masaker den. Čus!